Krásný den, srdečně vás všechny zdravím. Vítám vás u dnešního výkladu na tři balíčky. Nevím jak vy, ale já mám teď posledních pár dní pocit takového, no jak to říct, řeknu to tak, jak to je, jako naprostého útlumu. Jo, jako jsem ráda sama se sebou, přijde mi tak trošku, jako že ta realita se mi tak jako míhá před očima. Je to takový jako velmi zvláštní stav. Můžete to tak mít i vy, takže já jsem se dneska rozhodla. Máme tedy tři balíčky a budeme se ptát, co mám nyní vědět. Balíček číslo 1, 2, 3. Ta jednička je s takovým kamínkem ve tvaru srdíčka. Na dvojce máme neopracovaný růženín, tento. A na trojce máme neopracovaný křišťál. Tak, doufám jinak, že v rámci možnosti se vám vše daří, že se máte fajn, že vás nic zásadního netrápí, že nežijete v nějakých straších a ve stresu, že důvěřujete svému já, své životní cestě, svoji intuici a chci vám poděkovat za vaši přízeň, za vaše odběry, sdílení, lajky i komentáře. Moc pro mě znamenáte a já díky vám vidím, že tato moje činnost zde není zbytečná a moc si toho vážím. Budu se velmi těšit u balíčku číslo 1. Krásný den, milý balíčku číslo 1 s kamínkem ve tvaru srdíčka. Já vás vítám u vašeho výkladu. Jedná se tedy o kolektivní výklad, vy už to většinou znáte, ale pokud si vás výklad přitáhne třeba i více balíčků, bude tady pravděpodobně nějaký vzkaz pro vás. Prosím, co tady má vědět balíček číslo 1? Oh, tak, tady máme krále pohárů, uvidíme, tady to vyskakuje, císařovna, svět. Prosím, co tady má zaznít pro balíček číslo 1? Milé jedničky, vy tady možná s velmi jako těžkým srdcem opouštíte něco, co možná pro vás jako zůstalo nenaplněné. Jo, jak kdybyste se snažili od něčeho skutečně odejít. Teda tady ale těch energií milenci. Devítka pohárů, královna pohárů. No, na konci balíčku teda máme věž. Já si ještě poprosím, tak tady teda na 8 pohárů máme kartu mága. 6 holí. Já tady vnímám ve vašem životě člověka, se kterým jako opravdu mezi vámi došlo k probuzení jako opravdu v citu, jo. Troufám si říct, že tady bylo láskyplné propojení, královna poháru, král poháru. Může tady být i taková energie někoho, protože pod tím králem poháru já mám 7 mincí energii, opravdu, kdy ten člověk vás mohl nechat čekat, než vám projevil svoje city. Jo, a mně tady jako i přijde
že vy jste se tady rozhodli opravdu od toho odejít, od toho nenaplňujícího a skutečně jste si tady přiznali, že jste tvůrci svého vlastního života na té kartě mága. Jo, rozhodně se tady ale jedná o uzavření nějakého cyklu. Může vás tam tedy s tím člověkem i dělit vzdálenost. Je tady karta věže, na tu si ještě doložíme, jo, ale mně přijde, že tam už se to zhroutilo, jo. Ona jak ta žena tam prostě jako drží na sílu tu věž, to jsou, jo, ta naše přesvědčení škodlivá, tak nebojte se efektu věže, ona bere opravdu jenom to, co v našem životě být nemá. A tady je to pro vás vítězstvím. Jo, nechat spadnout nějaké nezdravé přesvědčení o sobě, o druhých, nějaké domněnky. Možná někoho z vás tady i jakoby spoutávala energie strachu. Jo, strachu, pocitu vlastní nedostatečnosti, protože tady je pětka holí. Jo, takový ten vnitřní spor sama se sebou, sám se sebou. Jo, ale vy jste tady velmi díky tomu vyrostli. Já tady cítím i příběh někoho, kdo se rozhodl skutečně pro lásku s vámi. Jo, protože tady máme energii císařovny a desítku mečů. Může tady být příběh někoho, kdo opravdu se rozhodl ukončit svůj dosavadní vztah a zvolit si lásku. Pokud jste sami, tak tady cítím, že velmi, velmi rostete. Jo, je tady opravdu váš velký růst a rozhodnutí se pro sebe a pro naplněnost sama sebou. Jo, ale pokud tady máte někoho vedle sebe, s kým jste propojeni v oblasti citů a lásky, tak mi tady prostě přijde, ať jste na to velmi dlouho čekali, mohlo dojít k ukončení, jo, možná i k vícero různým separacím a tak dále. Tak mi tady prostě přijde, že ten člověk, vy pro něho jste splněným snem, jo, a tady je ta královna pohárů. Je to člověk, který velmi, velmi touží po lásce a pocitu. Jo, takže a na konci balíčku tady ještě teda je eso mečů. To je aha moment, to je rozhodnutí, uchopení toho rozhodnutí. Prosím ještě na věž pro jedničky. Síla. Síla. Takže jak kdyby tento člověk tady skutečně dostával sílu nějaké rozhodnutí udělat. Jo, něco nechat za sebou. Neohlížet se do té minulosti. Možná tam máte člověka, který vám ublížil. Nyní se vám tady vrací. Mohli jste být jako i rozejití po rozchodu. Ten člověk se tady vrací, možná s otevřeným srdcem, a vy se stále vracíte se strachem do té minulosti. Ale ty karty tady říkají, to oddělení bylo nezbytné, aby vy jste nalezli vnitřní sílu a žijte přítomným okamžikem. Neohlížejte se do té minulosti, protože tady nám to na konci balíčku uzavírá čtyřka holí a devítka pentaklů. Jo, takže velká osobní spokojenost, hojnost, budování nového života. Tady ta jednička je moc hezká, cítím tady tedy vícero vzkazů. Tak snad si tady najdete ten svůj, ale já mám pocit, že tady opravdu uzavíráte jeden životní cyklus. Jeden životní cyklus. Ještě na krále poháru mě teď tady napadá. Osm mečů. Jo, možná ten člověk se bál ty kroky udělat, jo. Připadal si, jak ve vězení. Mohl tam být strach z projevení těch citů směrem k vám. To tady vnímám, ale s králem holí mám pocit opravdu, že tady uchopí tu příležitost a nenechá si vás už odejít ze svého života. Na konci ještě máme kartu velekněžky, takže vy to možná tušíte,
že to tak bude. Jo, bude tam určitě mezi vámi propojení a takhle mi to teda tady přijde pro balíček číslo jedna, ale je ta jednička moc, moc hezká. Jo, takže toto tady jsou vzkazy pro balíček číslo jedna. Já vám přeju, držte se, opatrujte se, ať se vám daří a svým myšlením si přitahujte do života jen a jen ty krásné věci a věřte, že si to zasloužíte. Mějte se hezky a někdy příště se na vás budu těšit. Krásný den, já srdečně vítám všechny ty z vás, kteří si vybrali tento neopracovaný růžení. Já vás vítám u vašeho sice kolektivního, ale u výkladu energií na tři balíčky. Toto je druhý balíček. Doufám, že se máte krásně a podíváme se, jaké energie se tady nachází. Tak prosím, co má nyní vědět balíček číslo dva. Vůz se otočil. Čtyřka mečů, Veselec, Král pohárů. Krásný v jedničce jsme ho měli taky. Milenci. Co tady má vědět balíček číslo dva? Velekněžka. Devět mečů, 10 holí, rytíř mečů, král mečů. Tak to už mi tady jde do minulosti. Prosím na vůz. Tak ještě si karty posuneme. Tak prosím na vůz. No, ona si tam tak i jako přímo sama hezky sedla. Tak, dobře, a na tři meče. Dneska to teda tady lítá, královna mečů. Tak, milé dvojky, tady teda mi jde. Ještě na krále pohárů. Ještě na krále pohárů. Vítězství. No, dobře, takže tady teda ta dvojka. Netvrdím, že to bude pro vás, pro všechny, ale je to vzkaz o člověku. To je ten král pohárů, který měl vedle sebe. Jo, pánové, vy si prosím otočte velmi tvrdou, chladnou energii partnera, partnerky. Jo, tam prostě byl velmi, velmi přetížený, bolavý vztah, velmi. Jo, já tedy cítím, že tento člověk hrál ve vašem životě takovou roli, že jste měli pocit, že nikdy v životě neučiní to rozhodnutí. Jo, on tam v tom rozhodnutí byl zastaven, protože tam ještě opravdu si dělal pořádek v té své minulosti. Jo, ale nyní mi tady přijde Veselec, Velekněžka. Jo, vy jste tam opravdu mohli třeba hrát roli milence, milenky. Jo, to mi tady velice jako přijde, ale ten člověk se vám tady pořád vracel do života, pořád, jo, s tím rytířem mečů. Ale jo, mohli jste mít i pocit, že je prostě velmi, velmi chladný nebo chladná, jo, že je velmi prostě v rozumu. Ale zároveň jste tam cítili takové určité propojení. Jo, to mi tady jde.
V té minulosti to ve vás vyvolávalo opravdu spory, ale pak jste, jo, jako prali jste se sami se sebou. Co tenhle člověk znamená v mém životě? Co mi tenhle člověk ukazuje? Co mi má přinést? Jo, to tady velmi jako cítím. A skutečně to mohl být velmi jako náročný vztah, protože ta vaše osoba byla zkrátka ještě v něčem zainteresovaná, ale cítím, pokud to byl zadaný člověk, zadaný muž, zadaná žena, že to opravdu byl velmi rozumový vztah, jo, velmi, velmi rozumový vztah, možná i bolavý. A tak mi jako přijde, že se tenhle ten člověk tady od toho odpoutává. Jo, že to opravdu nechává za sebou a dívá se již směrem do té budoucnosti. Na konci balíčku máme královnu poháru. Jo, takže tady se nám skutečně utvořil krásný pár. Krásný pár, král, královna poháru. Možná ten člověk na vás i působil, že jako ty city neumí, nebo že je nemá, jo, ale tam to bylo, že prostě on musel, nebo ona, museli zkrátka být zdrženliví, protože tam ještě neměli uzavřenou svoji minulost. Mně to tady u vás opravdu jde, že se to pohne, jo, že začnete spolu něco budovat nového, pomalu, postupně, v klidu. Jo, to mi tady připadá. Tam mohl být ten člověk propojen s tím svým druhým nebo s tím svým prvním, možná oficiálním partnerem, partnerkou i po té pracovní oblasti, nebo vy se můžete znát z pracovní oblasti. Ale tady na těchto kartách, no wow, já mám teda dneska šťastnou ruku, dvojky, nádherný. Tenhle váš člověk vám tady otevírá srdce. Já tady cítím, že jste opravdu pro něho splněným snem a bude chtít s vámi budovat pro některé opravdu i rodinu, zahrnout vás hojností. Hojností, možná vám vynahradit to, co prostě se v té minulosti nepovedlo, protože to ještě zkrátka nebylo možné, nebyl ten správný čas, ale je tady pro vás nový život, možná budování nové společné domácnosti. Pro některé z vás i narození potomka a hodně tady cítím energii stěhování. Jo, cítím tady energii stěhování. A zase, jo, taky král holí. Prostě jak kdyby tenhle ten muž, já mluvím o muži, ale pánové, pro vás žena, pokud teď myslíte na nějakou ženu, které by se to týkalo. Král holí, to je velmi taková jako aktivní energie, jo, která už nechce prostě čekat, jo, nechce na nic čekat. To je zvláštní. Opravdu tady mám i takový pocit, že ten člověk král holí. Tady šla věž, sedm holí, pět pohárů, dvojka mincí. Že možná někteří jste tady opravdu byli od sebe. A ten člověk byl velmi, velmi nerozhodný, nemohl se rozhodnout a tak dlouho mu to trvalo, až to zkrátka mezi vámi na té věži spadlo. Nebyla tam ta rovnováha, jo, nebyla, byl tam velmi pomalý vývoj. A vy jste se odpojili, tak nějak jako cítím. A ten člověk z té letargie tady opravdu dospěl k poznání, že prostě vy mu chybíte, jo, že vy mu chybíte, takhle mi to tady jde pro dvojky. Bude se tady snažit nastolit opravdu rovnováhu císař. Jo, mohl se tam něčeho i jako držet majetku. Opakujeme to stále dokola, ale i tady to tedy cítím. Jo.
mohl se tam opravdu jako držet něčeho, prostě co zjistil nebo zjistila, že už mu nepřináší to, po čem touží. Jo, takže mně tady přijde, že si bude chtít jít za tím svým splněným snem. V té minulosti návraty, příchody, odchody, hodně vášně, hodně energie, ale tady hodně vášnivé energie. Ale tady mi přijde, teda, že jo, ten člověk vám tady opravdu bude přicházet se stabilní nabídkou. Pokud jste sami a nevíte, o kom bych teďka hovořila, tak tady skutečně cítím příchod nového člověka do vašeho života a je tady devítka poháru. Takže naprosté emocionální uspokojení a jako i energie splněného snu. Energie splněného snu. Mně tady, ale u té dvojky přijde, že vy jste teda nesmírně, ano, pracovali na sobě, ať jste žena či muž, na své spokojenosti. Jo, vy jste se tady napojili na sebe a začali jste vnímat, že vy jste tou nejdůležitější osobou ve vašem životě. Tam mohl být mezi vámi podvod, zrada, ublížení. Určitě ano, ale vám to tady paradoxně pomohlo k tomu vašemu růstu. Jo, vy jste se tady postavili za sebe a spoustu věcí, milé dvojky, pochopili, takže proto i teď se vám tady mohou dít ty změny. Jo, možná opravdu jste tohoto člověka opustili, odešli od něj, jo, protože prostě neplnil ty své sliby a nic se nehýbalo. Jo, anebo to bylo velmi, velmi prostě nezralé, neprůhledné. Takové, chce se mi říct, nic neříkající. Mohl tam být i člověk, který vedle sebe nikoho neměl, možná nehovořil s vámi o svých prožitých zkušenostech, ale mohl mít skutečně i strach z dalšího zranění. A mohou tady být i ti z vás, kterým se někdo objevil v životě. A vy se bojíte, jo, ale já si myslím, že by určitě bylo dobře tomu tady nechat volný průchod, nebát se, abyste si opravdu do života mohli pustit to, co pro vás bude tou stabilní příležitostí. Jo, zkuste opravdu ten strach už nechat v té minulosti a otevřít se novým krásným příležitostem. Ale balíček číslo 2, moc, moc hezký, hodně mě to teda tady posunuje do té minulosti, což moc nechceme, ale ono je to důležité k pochopení celého toho příběhu. Takže já vás dvojky moc zdravím a ať je to pro koho z vás to je, tak vám přeju, ať se tento váš životní příběh ubírá tou cestou, kterou si přejete. Mějte se hezky. Krásný den, já srdečně vítám balíček číslo 3 s tímto křišťálem. Tak a podíváme se, milé trojky, jaké vzkazy tady jsou pro balíček číslo 3. Prosím, co nyní má vědět balíček číslo 3. Tak, tady něco se nám otočilo, už to vidím. Vůz. Milenci. Teda, ale tady se teďka tak rozpršelo venku úplně černo. Tak, 7 pohárů. Co má nyní vědět balíček číslo 3. Strach. Ale, co pak to tady máme? Dobře, věž.
prosím na vůz. Děkuju. Královna pentaklů. Dobře. No, já asi ani nebudu muset dokládat. Milé trojky, tady velmi, velmi cítím někoho, s kým vy možná ani nejste ve spojení, protože tady je energie věže. Jo, mezi vámi jako ten vztah může být opravdu bez komunikace i jako ukončený. Ale jo, já jenom si rozsvítím, protože opravdu teda venku najednou černo. Tak snad to bude trošičku lepší. Já tady velmi pro vás, milé trojky, cítím někoho, s kým vy jste v propojení energií. Někdo, kdo vám možná byl i jako určen nebo předurčen tím vesmírem. Někdo, koho vy máte pocit, že vám nikdo jiný nemůže nahradit. Jo? Je tady taková energie, ale troufám si říct, že ten člověk opravdu byl zadaný. Byl zadaný, mohl dát přednost majetku, rodině, jo, je tady veliká nerozhodnost. Možná udělal rozhodnutí, nebo cítím, že udělal rozhodnutí, kterého zkrátka lituje. Jo, měl strach tady s vámi, možná se sestěhovat, jo, byly tam nějaké skryté záležitosti, skryté obavy, ale jako cítím, že toho svého rozhodnutí lituje, jo, že se nerozhodl prostě dobře a neví, jak z toho ven, jo, já tady prostě cítím zadaného člověka, kde velmi, velmi mohlo jít prostě o společný majetek s tím oficiálním partnerem, partnerkou, ale jak kdyby se ten muž či žena tady uvědomili, že vy jste tím pravým protějškem, jo, že prostě k sobě patříte. A pod tu sedmičku pohárů, což je karta iluzí, nerozhodnosti, vícero možností, mám pážete mečů, jo, takže mě to tady jako hodně jde, že jako ten člověk tady dochází k poznání, že opravdu se nechal možná svést do nějaké iluze, strachu, jo, že něco napraví, ale já prostě mám pocit tady na té věži, že to nebylo dobré rozhodnutí a že toho rozhodnutí lituje. Jo, ještě prosím na věž. Síla. Tady vyletěla karta síly, která mi jako i potvrzuje, že tady sbírá tento člověk váš odvahu ukončit něco, co mu už dlouhodobě nepřináší emocionální naplnění, kde možná je ze zvyku, ze strachu, jo, ale nebyl ještě, nebo nebyla ještě zralá učinit tehdy to rozhodnutí jít si za svým snem, ale ta hvězda tady je, ale cítím, jo, je tam velmi osamělý, osamělá, jo, má to jako nesmírně i těžké, není to určitě lehká situace, ale já prostě tady cítím, že ten člověk se tam prostě už jako rozhodl zbavit se tíhy tady s tímto ďáblem, jo, něčeho, co ho zatěžuje, nějakých svých strachů, jo, prostě možná on tam je ten velekněz, takže i tam může být, jo, energie jako velmi tradičního člověka, který rád třeba dostojí svým závazkům vůči rodině, ale cítí se tam nesmírně osamělý. Není tam to emocionální naplnění. Jo, to mi tady připadá. Jo, a ta trojka pohárů, já si ji dám takhle. Ta mi tady skutečně ukazuje, že s největší pravděpodobností šlo o nějaký trojuhelník, o vlivy třetích osob. Rytíř pentaklů. Jo, je to pomalá energie, ale tady ten člověk se bude pokoušet o návrat k vám, jo, ale on má
No, on tady jako ještě teď prostě bilancuje, zvažuje, jak to udělat, ale wow, cítím, že to rozhodnutí, že k němu tady dospěje. Jo, je to prostě moc hezký, je tady i o pochopení, že prostě já potřebuju cítit lásku. Já nemohu žít jenom pro majetek a pro něco, co by se mělo nebo co se má. Jo, takže myslím si, že tenhle člověk vám i jako vyzná ty city. Jo, vyzná. Velmi. Opravdu tam jako asi šlo i o děti. Jo, šlo tam o děti, kdy ten člověk se tak rozhodl, ale nepřineslo mu to, co od toho možná očekával, ale přijde mi, že spíš to udělal, že se to od něho čekalo, jo. Že se to od něho nebo od ní čekalo. Takhle mi to tady prostě připadá. Velekněžka. Tady teda to je hodně o tom, jo, duchovním propojení. Velekněz, velekněžka. Takže vy to tam asi i cítíte, že to není ledajaký vztah. Ač já teda nechci, aby se nikdo, jo, prostě tak nějak upínal na nějaké tyhle ty, jak to říct, na ta vzletná slova, jo, že vztah jakoby na propojení, ale tady to tady skutečně cítím i ty propojené energie mezi vámi. A rozhodně tady je člověk, který se špatně rozhodl, ač víme, že neexistují špatná rozhodnutí, ale učinil rozhodnutí, kterého nyní lituje. To mi tady velmi prostě připadá. Není ten člověk šťastný. Ale i cítím, že i vy, jo, přestože žijete svůj život, že to propojení tam stále cítíte a možná se cítíte osamělí. Jo, on se opravdu rozhodl, nebo ona, rozumem, rozumem. Pět mečů. A teď jako si, teda pět holí, pardon. A teď si uvědomuje, jo, úplně tam svádí ten obrovský boj jako se sebou, ale ta šestka holí mi tady prostě říká, že se rozhodne a že si půjde za tím svým snem a tím svým rozhodnutím. Je tady vítězství a na konci balíčku karta blázna. Samozřejmě nemůže to tady bohužel být asi pro vás, pro všechny. Jako vy někteří tam i můžete mít za sebou rozvod, rozchod, kdy už se do toho vracet nechcete. Jo, ale můžete tam mít jako strach opravdu začít něco nového. Věřím, že tady přijde ta příležitost a nebojte se toho, jo, milé trojky. Já vám moc děkuju za pozornost, přeji krásné dny a nebojte se pustit si do života to krásné. Mějte se velice hezky.